Tak se to podařilo. Dobrý den. Po 12 letech od prvního protestu svobodných proti přimíchávání biopaliv konečně byly vyslyšeny naše argumenty a konečně státní podpora pro tento biznis končí. Znamená to v praxi, že plná nádrž paliva bude téměř o 110 korun levnější, protože právě korunu 80 plus DPH za 1 litr musel zaplatit každý řidič, který natankoval u čerpací stanice na tento biznis. Biznis s řepkou, protože biopaliva nejčastěji právě vytvářená díky řepce byla povinně přimíchávána a povinně dotována našimi motoristy. To je skvělá zpráva, přišla dnes z vlády a my bychom si měli připomenout, že tehdy 27. května 2010 došlo ke schválení povinného přimíchávání biopaliv v rámci schůze den před volbami, které měly znovu navolit poslaneckou sněmovnu. No a tehdy se podařilo to, že Andrej Babiš, možná svým šarmem, možná něčím jiným, přesvědčil většinu poslanců, 125 poslanců, kteří tehdy byli, přehlasovalo veto Václava Klause, který tehdy byl prezidentem a říkal, že přimíchávání biopaliv do nádrže je nesmysl, škodí to motorům, škodí to krajině a škodí to také peněženkám českých občanů. No a kdo tehdy pro tento návrh hlasoval? Byli to zejména poslanci ČSSD, těch bylo přes 60, potom taky poslanci KSČM, polovina z přítomného poslaneckého klubu ODS tehdy hlasovala pro povinné přimíchávání biopaliv, pak to také byli poslanci KDU ČSL, poslanci TOP 09, která tehdy vznikla a den poté nebo dva dny poté se dostala do sněmovny jako nová strana, například Miroslav Kalousek hlasoval pro povinné přimíchávání biopaliv, no a pak také tři poslanci strany zelených. Tito všichni to podpořili a od té doby nikdo nenavrhl zrušení tohoto povinného přimíchávání. Žádný z těch ministrů financí, ať už to byl Jiří Fischer, Miroslav Kalousek, Andrej Babiš, Alena Schillerová, nebo pan Pilný, nikdo z nich nenavrhnul, aby biopaliva přestala škodit, aby přestala být povinně přimíchávána do těch paliv, která se používají při provozu českých automobilů. Takže dneska slavíme aspoň trošku, protože tohle to je něco, co zejména při současných cenách může aspoň trochu pomoci, byť se paliva zdražují, byť si umíme představit ještě další zásahy a určitě předpokládáme, že by mělo k takovým dalším zásahům dojít, protože dnes více než 50% z toho, co zaplatíte, jde státu. My jsme nedávno ukazovali na grafu, kolik z ceny tvoří skutečná cena a kolik tvoří daň. Máme poměrně vysokou spotřební daň, máme DPH ve výši 21% a v okolních státech je DPH z paliva nižší, takže určitě by to nemělo skončit u tohoto kroku, který je ovšem rozhodně dobrý a rozhodně ho podporujeme. A po 12 letech konečně jsme rádi, že byly vyslyšeny naše argumenty. Pokud vás zajímá, jak to před 12 lety bylo, můžete si přečíst odkaz v popisku tohoto videa a tam samozřejmě uvidíte, jakou škodolibou radost měl Andrej Babiš, když náš tehdejší předseda Petr Mach následně po tomto protestu neuspěl ve volbách, ale to už je dávná historie. Od té doby, bohužel 12 let v kuse, jsme tento biznis museli my všichni z našich kapes dotovat, no a bylo to zejména ve prospěch pár vybraných firem, takže rozhodně něco, co není v pořádku, rozhodně dotace, které obecně jsou placeny z daní všech, ale míří vždycky do kapes jenom vyvolených. Děkuju za pozornost, určitě se těšte na další videa. Já jsem měl takovou zdravotní indispozici, ale teď už si myslím, že by to všechno mělo být bez problémů.